Tak dnes jsem se vydal tady do stínu Suchého vrchu, které teda nebudu vyjíždět, ale budu se motat tady kolem Králík alias Grulichu. Tady máme nádherná panoramata Králického sněžníku, tam je vrcholek v Mracích, vidíme sjezdovky v tím lunaparku Dolní Morava, tam vidíme sruby u Králík a nekonečný pole, pastviny a lesy. A je teda zase pařák jak svině. Tak jsem konečně vypadl ze silnice a teď už budou jenom louky, kopečky, kravičky a tak podobně. Klídeček, paráda. Je to dobrý jak svině. Vynikající. To už jsem příjemnou lesní cestičkou dojel do Mladkova. A jako první nás tady vítá torzo bývalé nějaké továrny, jistě slavné až do dob války. Jedu do Běskopca na druhé straně Mladkova. Tady máme IH na louce, to už jsou možná v Polsku nebo na hranici. A tady máme výhledy a to už bude Lichkov a nad ním vysílač na Suchém vrchu, pod ním Kramářova chata. A to už jedu úplně po hranici. Chvilku byla taková bězne cesta z Ostružiny, tak doufám, že to nebude s nějakým následkem. Ale teď už je tady parádně. Teď jsem se odstl o kousek dál, než jsem chtěl, budu se muset vrátit. Tady máme totiž takové bývalé železniční trojúhelník. Toto už je polská strana a já to musím nějak překnutit. Tam po tom mostě musím. Aha. Tak úvaha s mostem byla správná, ale to už byly jenom pilíře z mostu, takže si uděláme takový výlet za Jištku přes Polsko. Přes Bobošov. Tady to vypadá, jak kdyby se zrovna přehnala fronta, ale tohle by zajímalo Peťu. To nebyl původní obrňák, to byl plasťák. Tohle asi taky. Norci si asi hráli. Absolvoval kousek hnusné cesty zarostlé, rozbahněné. Vypadá to, že máme tady nějaký tunílek. Ale já nevím, jestli to dám jednou rukou. A zbordel tady. Kurva, pšonci, uklidte si tady. To už jsme víceméně v Dolní Lipce, takové roztroušené samoty poblíž a přijedeme ke kostelu Panny Marie míru poselství a tady se nám vylupuje. To jsou tady ty končiny takové.
a zajedeme ke hřbitovku. (1894) A přímo před námi se tyčí rozhled na Králickém Sněžníku a pod ní Luna Park Dolní Morava se stezkou Zbytečnosti, mostem do nikam a spoustou různých jiných atrakcí. Tady rovně za chvilku přijedeme pěchotní strop u potoka, myslím. A tady, jak jsou ty dva stromy na vršku, máme dělostřeleckou pozorovatelnu Utržený. A jinak je tady krajina nádherná, ale slábnu. Tak, překonal jsem Běskopec a vyloupil jsem se u dělostřelecké pozorovatelny Utržený. Utržený od slova, že se fakt utrhlo, se to utrhlo samo. Akorát, že nic utrženého tady nevidím, tak se na to mrkneme z vrchu.
Po dalším běskopci přijíždíme k rozhledně Val, ale tam já nepovalím. Takže v dálce bílá věžička kostela z Grulichu. Tady v dálce panorama už od Lidských hor, tady máme Suchý vrch. No a já už jenom sjedu do Králík, sakryš do Červené Vody a Padla.